Neplaťte za to, co vám stejně nic nepřinese. Naopak, pomocná ruka skutečného makléře, profesionála, je při prodeji k nezaplacení. O tom, kdo vás bude v realitním obchodování zastupovat, rozhodujte na základě skutečností a nejen pouhých sympatií, reklamy nebo rodinných vazeb a vůbec ne už na základě podvodného jednání. Zjistěte si kvalifikaci realitního makléře, tedy jeho odbornou způsobilost a jakou přidanou hodnotou pro vás bude. Chtějte po makléři skutečný výkon, nechte si předvést jeho strategii a zeptejte se, proč je přesvědčen, že s jeho pomocí prodáte rychleji a za vyšší cenu.